prostě, víš co, přes rok si koupíš všechno, co chceš. Mladý koupil malému, ne Xbox, nebo PlayStation 5, nebo ty hodně byla to jedno. Jaká se svině, co běžně se prodává, stojí 14 000, takže koupil v akci za, střelím asi za 10 necelý, tak malý on to právě natočil, on to ani nevěděl, že první dostal židlu počítači, ale tu hrací, tak to byl nadšený, úplně bomba. A pak jak rozdělal tu bednu a jak tam viděl, tak to bylo první nic, pak Beko, ta jeho manželka mu říká, jako ta mama, co jenom ty nejsi nadšený, nebo tebe se to nelíbí, no ale že se mu to líbí, ale potom ještě našli nějaké videa i od jiných, kteří tady tyto dárky dostali. A všechny ty děcka úplně hysterie z toho propadali, jo, že úplně nadšení, jako tady z toho. Jo, to jo, ale víš co, my dospělí si koupíme přes rok, co potřebuješ. A pak stejně kupuješ jenom kuloviny, protože aby si tomu druhému něco dal. Jo, ono je fajn, já jsem se těšila, že až přijedu z té Dubaje, když se odpočinu, jo. Pátek, sobota, neděle, pondělí jsme jenom leželi, se valili. Jo, je baní, bo tady tma, tam bylo teplo, že je sluníčko. A jo, jsem říkal, ty vole, už chci do práce. Já jsem tak unuděná, vole, a všechno. Já jsem manželce na lobálku, ať si koupí, co chce, protože za prvé, co se týká vůni, tak to, jak mi se to líbí, ona třeba řekne, že je jí to silné a takové věci. Ona mi chtěla koupit ten žebrák na kávu. Já říkám, nekupuj to, ten, co jsem chtěla byl prodat, říkám, ne, nekupuj to. Já říkám, já si to v robotě dám, ale že bych to musel doma pít, ne, já jsem šel vařit klasického Turka a vychutnám si toho Turka. Jako je to vůbec. Není to ono. Já teda mám normálně na kávu, ale já mám jiný, já mám takový přímo, co dělá to latte, já mám ráda s pěnou. Ale teď já i tady ten udělá to latte, a musíš tomu to mlíko dát. Já vím, ale já to mám přímo na robku zvlášť, on to má ty hadičky, jo, a Jirka to až tak nečistí, co se mám nalhávat, jo. Ale on to neto, tam vlastně to nikdo nepoužívá tu hadičku na to latte. Já vím, ale máš čistit i ten kávovar není, co musíš, odvápňovat a tak, o to se musíš starat. To se nedělá pořád, ale udělat. No. A jsem odpínil i korvu kurva odvápně, jak jsem viděl, jak má zavápněnou. Jsem to zaspal z veliký sadiny citronovku a zavařil jsem to. Ale pak jsem toho do něj radši byl. Jo, no, ještě tak, ale říkám, mi to doma ukáž. A já mám zvlášť nádobku, že to je přímo ta nádobka, že to nejde v těch hadičkách, jo, takže to jenom potom vyliješ, umíješ, jo, že to je lehké na to. To stejně byl problém, mají to, kde dám mlínku rohovou a tam je zabudovaný ten přes odkapavače, takže ta plocha v úzovkách té desky jako takové jak prdeli. Já to mám na práčce a pračku v kuchyni. No, to mám zase v koupelce. V kuchyni mám slimku myčku. A to ještě baba zase vymyšlí, že bych chtěla jinou linku.